No, pušínko. Kdy pak si papal, jak pak papal za 3 hodiny, nebo za jak? No, řekni mi to. No, já tomu nerozumím. A ono se mi to nelíbí. No, nelíbí. Jo, ty mámo, mně se to nelíbí. No, jde pak, a co to tady máš? Jo, taky, ježiš, to je cajku jako všude. A je, nelíbí se mi to, mámo. No, já nevím, já tomu nerozumím. To opravdu. Ale proto. Ježíšmarja, to je bába z tebe posraná, viď? A to by dědek taky koukal, ten měl taky děti rád, to by děda koukal, no doopravdy. Ale jdi, zavři očíčka. Ne, zavři je. Zavři je. Takhle dělá pejse. No dělá. Oni tě nechtějí. Ježišmarja.